Fala. Pěkná trefa do Bečeta, i když on byl už na ránu. Ten byl jenom na dorážku. Já poslední tank. Stihnu nabít? Ty vole, kde je ta 95? Aha, ona je tady. Sakra, se to trefilo úplně dopryč. Tak ta to netrefila dobře do toho fava. Ty vole, to favo netrefilo. Ach jo. Dobrý damage 2,7. 1000 spot. To nebylo špatné. Vítězství, takže dvojka, prváč, použít, ochromení, 4 ochromení, dobré, takže 277 a pás, 140 a pás, kůčko, pás velitel, pavo, věž, pás, grill, motor, pás, radista a bečet, bedna s municí, pás. No, dobrý. Osobní záloha, festival, veny, odměna 50 litrů, festivale ve dny. Nebylo špatné, třetí. Takže jsem viděl 83 000 díky. On mě na zaplnění misí, výborně.